To, že je na internetu toho mrtě, všichni dobře víme, jsou tam různých ptákoviny. A teď já si jednu chci vyzkoušet, jedná se samozřejmě o líčení. Budu na to potřebovat jenom pytlík a použiju pivusky. Vy můžete použít klidně rtěnky, například od Sephory, mají různé barvičky, na to, aby jsme vytvořili tohle. Takže jdeme na to, zkusíme, jestli se mi to povede. Jednoduše pytlík zavážu, z jedné strany nafouknu, zavážu z druhé strany, vypadá to jednoduše, buď dám pilus, anebo sefora rtěnky. Ale na velikosti pytlíku záleží, na co jsem pak přišla. Tak to jsem zvědavá. Tak nevím. Možná bude moc. Uděláme druhý pokus, takže uděláme si menší tu bambulu. Musíme teda tohle menší. No, to vypadá líp. Trošku doťukneme.